I want to welcome everybody. Já bych chtěl přivítat všechny. Let's open with a word of prayer. Pojďme otevřít modlitbou. Holy God, Svatý Bože, you continue to take care of your children. ty pokračuješ a staráš se o své děti. We are your flock. My jsme tvoje stádo. And as you have gathered us out of many difficult and different situations, A jak jsi nás shromáždil ze spousty různých a složitých situací, preparing us for the final events of Earth's history, připravuješ nás na konečné události historie. may each of us fully understand and appreciate the great privilege of being in this movement. Ať každý z nás ocení to privilegium, že můžeme být v tomto hnutí. Along with that privilege comes great responsibility. A s tímto privilegiem přichází velká zodpovědnost. During this camp meeting, may each of us examine our hearts. Kolem tohoto kempového setkání, ať každý z nás zkoumá naše vlastní srdce. To see whether or not we are in the faith. Ať vidíme, zda jsme nebo nejsme ve víře. Whether or not we are worthy to be given the title of priest. Ať jsme nebo ne, ať vidíme, zda máme mít tento titul kněží nebo ne. Name, Ježíšově jméně, amen. It's our third presentation. Takže toto je naše třetí prezentace. We've spoken about the 14th Amendment. My jsme mluvili o 14. dodatku. And I know that most of you realize that the 14th Amendment is midway. Vím, že spousty z vás si všimlo, že ten 14. dodatek je prostředkem, je polovinou cesty. There are 27 amendments and the 14th is midway. Takže je 27 dodatků a ten 14. je prostřední. And we spoke about the post-Civil War amendments. A my jsme mluvili o občanských právech, o těch dodatcích. Specifically 13, 14 and 15. Hlavně o 13., 14. a 15. And if you've watched older Tess's presentations, a pokud jste sledovali starší Tess prezentace, it will not have escaped your attention that her focus is on the years 2013, 14 and 15. Tak vám nemohlo uniknout ze zaměření, že její zaměření je na rok 2013, 14 a 15. So you've heard Elder Tess speak about the Ramsey theory a few times now. Takže vy jste slyšeli starší Tess mluvit o Ramsey teorii už několikrát teď. If you're not familiar with it, I'm sure someone on one of the forums will post some useful information. Pokud o tom nevíte, tak jsem si jistý, že na nějakém tom fóru někdo bude sdílet nějaké použitelné informace. I've spoken about that principle in several studies that I have done in the past. Mluvil jsem o tomto principu v několika studiích, které jsem udělal v minulosti. But I never mentioned the theory by a mathematician called Ramsey. Ale nikdy jsem nezmínil tu teorii udělanou tím matematikem Ramsem. To put it simply, human beings look for patterns. We're pattern seekers. Abychom to řekli jednoduše, tak lidské bytosti hledají vzory. My hledáme vzory. I think it was in France, perhaps several years ago. Myslím, že to bylo ve Francii, pravděpodobně před několika lety. That I got chastised. That means I got into trouble. Kdy jsem se dostal do problémů.
because I said, according to Solomon, protože já jsem řekla, že vzhledem k Šalamounovi, so I was quoting directly from the Bible, takže citovala jsem přímo z Bible, time and chance happens to all of us. čas a šance se dějí všem nám. And Christians, like us priests, just simply don't believe that. A křesťané, jako jsme my, jednoduše kněží, ty jednoduše tomu nevěří. They have to find a reason in everything. Oni musí najít důvod ve všem. So I leave it to your decision whether or not you think it's a coincidence, chance, or if it's God trying to show us something, that these patterns, these numbers are happening at this camp meeting. Takže nechám to na vás, ať vy rozhodnete, že zda to je náhoda, šance, anebo Bůh, že se nám snaží ukázat něco tady těmi vzory, tady těmi číslami v tomto kempovém setkání. We spoke about the year 2005. My jsme mluvili o tom roku 2005. And the constitutional amendment that was going on in Kansas. A o ústavičné dodatku, který se děl teďka v Kansasu. And if you've been able to watch Elder Tess's presentation, she addressed this in number 3. A pokud jste zvládli sledovat starší test prezentace, tak ona to zmínila v čísle 3, doufám. Is it number 3, my translator? Je to číslo 3, můj překladateli? Yes, I've got confirmation. It's number 3. Někdo mě to potvrdil, je to číslo 3. Now, I don't think Elder Tess mentioned Kansas by name. Já si nemyslím, že starší test zmínila Kansas jménem. But she mentioned that history. She mentioned 2004, if you remember. Ale ona zmínila tu historii. Ona zmínila rok 2004, jestli si pamatujete. And as I said, this happened in 2005. A jak jsem řekla, toto se stalo v roce 2005. So it was on April the 4th, 1996. Takže bylo to 4. dubna 1996. That the Kansas State Senate, that means the Kansas government, Congress, že ta kansaská vláda, ten kongres, they voted on banning same-sex marriage. A oni volili, aby se zamítlo manželství stejného pohlaví. They won 39 votes to 1. Oni vyhráli 39 hlasů proti 1. And also, part of that vote was that if someone married outside of the state and they moved to Kansas, their marriage would not be recognized. A také oni hlasovali proto, že když se vemou někde pryč ze států a vrátí se zpět, takže jejich manželství není rozeznané. The bill was passed on April the 11th, the same year. Ta listina byla stejný rok, nevím jaký měsíc řekla. So I hope you remember these dates. They're all tied in with the information that Elder Tess has presented in her studies. Doufám, že si pamatujete tyto datumy. To jsou všechny datumy, které starší test prezentovala v jejich studiích. So the year 1996 is connected with the DOMA Act,
Hope you all know that. Takže 1996 je spojené s Doma aktem. Doufám, že všichni toto víte. Now remind us that DOMA means the Defense of Marriage Act. A Doma znamená obhajoba manželského aktu. Kansas is going along with all of this. A Kansas jde skrze toto všechno. It's not enough. Není to dostatečné. So in 2005, Takže v roce 2005 the Kansas Senate vote in favor of having an amendment to their constitution. Takže kansaský senát volí k tomu, aby byla úprava v tom návrhu. In February the same year, the House of Representatives of Kansas vote in favor. A v únoru stejného roku sněmovna reprezentantů volila také proto. April 2005, Kansas voters approved the amendment. A v dubnu 2005 Kansas potvrdil tuto úpravu, tento dodatek. So I just want to read an article that's found in the New York Times. Takže chtěla bych přečíst článek, který je najít New York Times. This is April the 6th, 2005. Tady to je 6. dubna 2005. It's on the Zoom Translation Forum. A je to na Zoom, na tom překladatelském fóru. It says voters approve amendment banning same-sex marriage. A říká se, že oni potvrdili tady tu úpravu v zakázání stejného manželství. Voters in Kansas overwhelmingly approved a constitutional amendment banning same-sex couples from marrying or entering into civil unions. Voliči v Kansasu v drtivé většině schválili ústavní dodatek zakazující párům stejného pohlaví uzavírat manželství nebo vstupovat do civilních svazků. 70% of those who cast their vote said yes, ban it. 70% z těch lidí, kteří dávali ten svůj hlas, řekli ano, zakažte to. So you've heard Elder Tess talk about 2004, then this is 2005. Takže vy jste slyšeli starší Tess mluvit o roce 2004, teďka toto je rok 2005. What I want us to be clear is what the 2004-5 history is dealing with. Co chci, aby nám bylo jasné, je, čím se 2004 a 5 historie zabývá. It's a repeat of what's already happened. Je to opakování toho, co už se dávno stalo. I gave you the date for Kansas, which was 1996. A já jsem vám dal ty datumy pro Kansas a to bylo 1996. The article goes on to say, same-sex marriage is already banned under Kansas law. A pokračuje ten článek. Manželství osob stejného pohlaví je již podle kansaského zákonu zakázáno. This is not being challenged. Což není zpochybňováno. But supporters of the ballot measure said the ban must be in the Kansas Constitution in order to insulate it from legal challenge. Ale zastánci hlasovacího opatření uvedli, že zákaz musí být v kansaské ústavě, aby byl izolován od právní výzvy. So we've discussed this, but now we just read it in a news article. Takže my jsme toto rozebrali, ale teď jsme toto četli ještě teda v tom článku.
the highest authority in the land is not the president, it's the constitution. Nejvyšší autorita v zemi není prezident, ale ústava. You'll notice, if you read the article, the governor is a woman and she opposed this amendment. Vy si všimnete, pokud si přečtete ten článek, že ten guvernér je žena. But listen to what she says, how there's a compromise even there. Ale poslouchejte, co ona říká, jak ona kompromisuje i tady. She opposes the amendment. Ona jde proti tomu dodatku. She's a Democrat. Ona je demokratka. But she supported the existing state law. Ale ona podporuje ty existující zákony. To me, that just seems hypocritical. Mně se to zdá pokrytecké. Now, I'm not saying there's anything special about Kansas. Já neříkám, že to je něco speciálního o Kansasu. Kansas became the 18th state with such a prohibition in its constitution. Kansas se stal 18. státem s takovým zákazem v ústavě. Next year, 2006, příští rok, 2006, Alabama, South Dakota, and Tennessee also want to vote for this similar thing. Alabama, Jižní Dakota a Tennessee plánují příští rok volby na základě a chtějí volit pro to stejné. And 13 other states are proposing or discussing that they want to have a similar ban. A dalších 13 států rozebírají nebo dávají návrhy, že by chtěli zakázat to stejné. Now, Kansas, like most conservative states, has a history of trying to navigate sodomy. Takže Kansas, jako většina dalších konzervativních zemí, tak se snaží navigovat Sodomu. And they got into so many problems because they didn't understand or know how to navigate this problem. A oni se dostali do tolika problémů, protože nevěděli, jak navigovat tyto problémy. First of all, when they were talking about sodomy, they were talking about men with men. Za prvé, když oni mluvili o sodomě, tak mluvili o muži s mužem. And then they didn't know if they can just focus on the mouth, penetration of the mouth, or of the anus. A pak nevěděli, zda se zaměřovat jenom na ústa anebo na anal. And the whole thing got really crazy. A celá ta věc se stala opravdu bláznivá. It got to the place where sodomy between husband and wife became illegal. A stalo se to do takového místa, kde sodoma mezi mužem a ženou se stala ilegální. It even got so bad, I hope you don't offended by this, but if a man put his wife's breast in his mouth, stalo se to dokonce tak špatný, doufám, že se tím neurazíte, když manžel dal své ženy prsa do svých úst. She had penetrated him. Ona ho, nevím, co to penetrated? With her breast. Se svými prsy. And they wanted, and no, I think they actually made this illegal. A myslím, že oni tady to vlastně udělali nelegální.
They said it's contrary to nature to do such a thing. Oni řekli, že takovéhle věci jsou, nevím jaké. This is where conservative evangelical thinking takes you. A toto je kam evangelické konzervativní myšlení vás veme. Can you imagine you and your wife do something and you're happily married? Umíte si představit, že vy a vaše žena jste šťastně vzatí. Then later you have tension in your marriage and you want to divorce. Pak později máte tlak ve svém vztahu, napětí a chcete se rozvést. And if your wife had put her breast into your mouth, you could get her put into prison for that. A jestli žena dá prsa do vašich úst, tak může jít do vězení za toto. So I want to send a picture. Takže já chci poslat obrázek. So that's been put on the Zoom forum. Maybe someone could post that onto the chat if people want to read that. Takže je to dáno na naše forum. Já vám to připošlu. So this is just a short news article that discusses what we've been speaking about. Takže toto je pouze krátký novinový článek, který jenom rozebírá to, o čem jsme se bavili. It's from a local newspaper in Kansas. We won't read it. Je to z lokálních novin z Kansasu a my to, myslím, že řekl, nebudeme číst. Okay, I'm just deciding how much information to share or not share. Dobrá, já se jenom rozhoduji, kolik informací sdílet anebo nesdílet. So I just want to read something which I thought was interesting. Takže chci jenom přečíst něco, co si myslím, že bylo zajímavé. No, this is just a new piece of information. Je to jenom nový kousek informací. So this is a series of newspaper articles from the Topeka Central Journal. It's a newspaper in Topeka, Kansas. Takže tady to je novinový článek z Kansasu. I'll send you the link for this. A pošlu vám It's 12 articles that have been put together. Pošlu vám i link na toto, je to 12 článků, které byly dány dohromady společně. And the picture that I sent you was number 1 of 12. A obrázek, který jsem vám poslal, bylo číslo 1 z 12. So it begins in 1996. I've already sent you that. Takže začíná to v roce 1996, to už jsem vám říkal. Then it jumps to 2005 and there's a picture of the governor. A pak to skočí do roku 2005 a je tam obrázek toho guvernéra. I'm using 2 computers, so someone else has to post it onto the chat. I apologize. Používám 2 počítače, takže někdo další to bude muset... I've sent you on the Zoom forum article number 3, the 3rd of 12. Takže na to fórum jsem vám poslal článek číslo 3 z těch 12. And I'm going to read this one. A to budu číst. In February 2000, shortly after his 18th birthday, v únoru 2000, krátce po jeho 18. narozeninách,
Matthew had consensual oral sex with a 14-year-old boy. Matthew měl orální sex se 14letým chlapcem. Under Kansas's so-called Romeo and Juliet law, we'll discuss that. Podle Kansasu takzvaného zákona Romea a Julie, my toto rozebereme. Penalties for statutory rape are less severe in cases involving two consensual teenagers. Jsou sankce za znásilnění v zákonech méně přísné v případech zahrnujících dva konsensuální teenagery. So it's called Romeo and Juliet because they were young teenagers. Takže jmenuje se to Romeo a Julie, protože to byly dva mladí teenageři. And there's a law that says if you have two young people and they have sex underage, a tam se říká, v zákoně se říká, že pokud máte dva mladí lidé, kteří mají spolu sex a jsou pod věkem, then the court will take that into consideration because statutory rape has occurred. Tak pak ten stát to bude brát v potaz, protože určitý znásilnění se stalo. But if they're both teenagers, the sentence will be much less. Ale pokud jsou to oba teenageři, tak to bude menší. It's called Romeo and Juliet because it was designed for boys and girls. A nazývá se to Romeo a Julie, protože to bylo designované pro chlapce a ženy. Ten odsouzení bude menší, když to jsou dva teenageři. But the statute did not apply to same-sex conduct. Ale stanovy se nevztahovaly na chování osob stejného pohlaví. If Matthew had engaged in oral sex with a female, a woman, his maximum sentence would have been 15 months. Pokud by se Matthew zabýval orálním sexem se ženou, jeho maximální trest by byl 15 měsíců. Instead, following his conviction, he was sentenced to 17 years in prison. Místo toho byl po svém odsouzení odsouzen k 17 letům vězení. So he's 18. If he had oral sex with a 14-year-old girl, he would have had just over 1 year sentence. Takže je mu 17 nebo 18 a kdyby měl sex se 14letou slečnou, holčinou, tak by to bylo jenom rok odsouzení. But because he's having oral sex with a 14-year-old boy, this Romeo-Juliet clause doesn't apply. A takže, protože to měl s 14letým chlapcem, tak tady to Romeo a Julie. What I want, the reason why we're reading this, I want you to think about, I want you to consider how you think. A důvod, proč toto čteme, je, protože já chci, abyste brali v potaz to, jak vy myslíte. Where your Christian faith takes you. Kam vás vaše křesťanská víra bere? These laws have been created by Christians. Tyto zákony byly vytvořeny křesťany. Who think it's an abomination for two men to be together. A kteří si myslí, že to je ohavností, aby dva muži byli spolu společně. But if a man and a woman commit, we'll call it the same crime. Ale pokud žena a muž způsobí, my to nazveme stejný zločin, they will reduce their sentence because they see it as common sense. Oni sníží jejich obhajobu kvůli tomu, že to vidí jako You're not going to put an 18-year-old boy who has consensual oral sex with a 14-year-old
for 17 years, put them in prison for 17 years for that. Everybody would know that's unreasonable. Takže oni vzali tady toho chlapce, 18letého chlapce, který měl tady ten orální sex s tím 14. Na 17 let do vězení. Všichni vidí, že to je nerozumný. And this is we can call it an anomaly or the stupidity of people. A tady to je hloupost lidí. People like you and me, Christians. Lidé jako vy a já, křesťané. Because it's a boy with a boy. Protože to je chlapec s chlapcem. That will just apply the law as it is written. Tak to aplikuje zákony, jako to je psáno. Thus saith Congress. Tohle řekla Kongres. And common sense is thrown out and they're going to put him in prison for 17 years. A jejich zdravý rozum říká a dává je do vězení po dobu 17 let. And what is his crime? A co je ten zločin? He put his lover's penis in his mouth. On dal jeho penis do jeho úst, do svého milence úst. The lovers, remember. Jsou to milenci, pamatujte si to. In Kansas, it's a crime. A v Kansasu to je zločin. Now, I'm not arguing about the laws of underage sex. That's not the issue. Teď se nehádám o těch zákonech ohledně toho, že to je pod věkem. To není ten problém. The issue is, where does your fundamentalism take you? Ten problém je, kam váš fundamentalismus vede. Matthew's attorneys argued the sentence violated the Equal Protection Clause of the 14th Amendment. Matthewovi obhájci tvrdili, že věta porušuje ustanovení o rovné ochraně 14. dodatku. Because it punished same-sex acts more severely than opposite-sex acts. Protože trestá činy stejného pohlaví přísněji než činy opačného pohlaví. After several years of fighting in the lower courts, po několika letech rozhodování a odvolání nižších soudů, finally the Kansas Supreme Court made a ruling. Tak nakonec nejvyšší soud v Kansasu rozhodl. And they ruled that the Romeo and Juliet statute was discriminatory. Že status z toho státu Romeo a Julie je diskriminační. The court removed the words from that law which said, and members of the opposite sex, and they took that out. Soudce zákona odstranil slova a jsou příslušníky opačného pohlaví. Oni to odstranili. So he commits the crime in the year 2000. Takže on udělal ten zločin v roce 2000. February. V únoru. He gets caught, doesn't say how, and he's going to go to prison. On byl chycen, neříkají jak, a je poslán do vězení. Nebo jde do vězení. This young boy is in prison for 5 years before they release him. Tento mladý kluk je ve vězení po dobu 5 let, než ho jakoby and he's pustí. been put into prison for 5 years because he's a homosexual. A byl dán do vězení po dobu 5 let kvůli tomu, že je homosexuál. This is where conservative Christianity takes you. Toto je, kam konzervativní křesťanství vás veme. Can you imagine how that has destroyed his life? Umíte si představit, jak toto zničilo jeho život?
He lost 5 years of his life when he was at his prime, 18, just about ready to go to college or to leave school and do something with his life. On ztratil těch 5 let toho života, když mu bylo 18, končil tady oni mají tady ty školy, že měli pak na college, pokračovat v dalším studiu. I suspect he never even graduated high school. Hádám, že nikdy ani neprošel tou hlavní školou tady. So feel free to read through these 12 articles that take you from the beginning to the end of the saga in Kansas. Takže klidně si přečtěte ty články z toho linku, které vás vemou skrze ty články. Just want to go to number 8. Takže chci jít do čísla 8. If you go to the link, oh no, sorry, I'll give you it. So I'm going to post this on the Zoom forum. Tak. So this is number 8. We're in the year October 2013. Takže tady to je ten 8. článek a jsme v říjnu 2013. The Supreme Court has already struck down DOMA. Takže ten nejvyšší soud už rejected, destroyed it. Zničil tady tu věc. And yet the Kansas tax department a i tak kansaský daňový department are still going to tell gay couples they have to do separate filings. They can't do husband and couples filings. Tak oni stejně budou říkat lidem, že musí dělat odděleně věci, ne jako muži a ženě věci, ale odděleně. So you can see how resistant these evangelical Christians are to change. Takže vy můžete vidět, jak se drží zpět, jak odporují tyto křesťané k těm změnám, jak se k tomu staví. So we'll finish there and people can read at their leisure. Takže my tu skončíme a pak lidé si to mohou přečíst ve svém volném čase. You'll remember, Elder Tess has mentioned this. Pamatujete si, starší Tess toto zmínila? When we spoke about the list of important court cases that had utilized or used the 14th Amendment, I left one of those out. Takže když jsme mluvili o tom seznamu těchto důležitých soudních případů, tak and that's the one in 2015. Tak tady ten jeden jsem vynechal, to byl ten v roce 2015. Obergefell, hope I've pronounced that correctly, versus Hodges. Obergefell versus Hodges. And that was the 2015. That was, you'll all remember it, the 2015 Same-Sex Marriage Act under Obama. A to bylo v roce 2015 v tom manželství stejného sexu pod Obamou. I want you to remind you, if you were in the movement in that time period, já vám chci připomenout, pokud jste byli v hnutí v této časové periodě, who got the blame for this? Kdo byl viněn za toto? I'm sure I remember everybody blaming Obama. Já si myslím, že si pamatuju, všichni obviňovali Obamu. And what's so funny is, this movement didn't understand how the American institutions worked. A co je vtipné je, že nikdo nerozuměl v tomto hnutí, jak americký systém funguje. Because this had nothing to do with Obama.
Protože tohle nemá co dělat s Obamou. So I hope now we're a lot more savvy, we're a lot more clued up with how the American system works. Takže doufám, že teďka víme trochu více o tom, jak americký systém funguje. And even though Obama was happy, it had nothing to do with him. A i když Obama byl šťastný, tak to nemělo co dělat s ním. So I've said enough about this 2005 history and the 14th Amendment. Takže já jsem řekl dostatek o tady té historii 2005 a o 14. dodatku. So we spoke that Christians are happy to give LGBT people rights, equal rights. Takže my jsme mluvili o tom, že křesťané jsou šťastní na té skupině LGBTQ jejich rovnoměrná práva. Up to one point, one issue. Kromě jedné věci, jednoho problému. And what's that? A co je to? Marriage. Manželství. They won't allow LGBTQ people to be married. Oni nedovolují, aby LGBTQ skupina, aby se brali. And why is that? A proč je to takto? Because Christians see that marriage is two people coming together in the sight of not the state, but in the sight of God. A proč to tak je? Protože ty křesťané vidí, že dva lidé přichází společně v očích ne státu, ale v očích toho Boha. And if the state says, well, they're going to be married and you can't stop it. A pokud ten stát řekne, že vy se nemůžete vzít a ten stát to zastaví, they will oppose the idea of same-sex couples being married in a church. Tak oni se budou zdržovat toho nápadu, aby stejný pohlaví, aby se brali v církvi, v kostelech. God forbid that they should receive a blessing in the church. Oni si myslí, že Bůh zakazuje, aby oni dostali to požehnání v kostelech. Why? Proč? It's because Christian marriage is holy. Je to proto, že křesťanské manželství je svaté. It's an institution ordained by God. Je to ústava, která je oddána Bohem. And everyone knows what God's opinion on the subject is. A všichni vědí, jaký je Boží názor na tuto věc. Because we're all so wise. Protože my jsme všichni tak moudří. We can't redefine marriage. My nemůžeme redefinovat manželství. Based upon our personal feelings. Založeno na našich osobních pocitech. Or based upon a shift in public opinion. A nebo založeno na veřejném názoru. So I think same-sex marriage is fine. Takže já si myslím, že manželství stejného pohlaví je v pořádku. You're going to say, don't care what you think. What does the Bible say? What does God think? Oni řeknou, nás nezajímá, co ty si myslíš, co Bible říká, co Bůh si myslí. So my question to you is, what does God think? Takže moje otázka pro vás je, co si Bůh myslí? Not what you think. Ne, co vy si myslíte. And the problem with that, we all understand, I hope. A problém s tímto je, my všichni rozumíme, doufám. Who knows what God thinks? Kdo ví, co Bůh si myslí? I for one. I for one. Já za jednoho. Will not accept your dreams and visions on this subject. Nebudu akceptovat tvoje sny a vize na tento předmět. I don't think I'd accept it on any subject, to be honest. Myslím si, že bych to neakceptoval na žádným předmětu, abych byl upřímný. So I'm going to ask for a thus saith the Lord before you tell me you know what God thinks. Takže já se zeptám na tohle, řekl Pán předtím, než vy mi řeknete, co si Bůh myslí. And when you give me your thus saith the Lord, a když mi dáte to vaše tohle, řekl Pán, what will I expect?
Co budu očekávat? Correct methodology. Správnou metodologii. And I want to give you one concept, one method, one tool that is very important. A já vám chci dát jeden koncept, jednu metodu, jednu pomůcku, která je velice důležitá. I mentioned it some time ago. Zmínil jsem to před nějakou dobou. And many people don't agree with this. A spousty lidí s tímto nesouhlasí. I'm not saying in every verse. Já neříkám, že to je v každém verši, But I'm saying as a general concept. ale já to říkám jako obecný koncept. A generalization. Generalizace. The Bible is not a book of principles. Bible není kniha principů. Is not a book of principles. It's a book of examples. Není to kniha principů, je to kniha příkladů. I gave one evidence of this. Dal jsem jednu evidenci ohledně tohoto. Let's quickly define. I'll give you my definition of what a principle is. Pojďme se rychle definovat. Já vám dám můj princip toho, co je ta definice. It's law Je to zákon, that never changes. který se nikdy nemění. From dispensation to dispensation, it never changes. Od dispensace k dispensaci se nikdy nemění. And if you take that principle, A pokud vezmete tento princip, then ask yourself, is the Sabbath a principle or not? tak pak se zeptejte sebe samých, je sobota princip nebo není? Your answer will have to be no, it is not. Vaše odpověď bude muset být, ne, to není. If you take the Bible at face value, thus saith the Lord, Pokud vezmete Bibli v tom, tohle řekl Pán. there are three types of being in the universe. Jsou tu 3 typy bytostí v univerzu. Simply. Jednoduše. Humans, Lidé, angels, andělé and aliens. a Beings aliens. on other planets. Aliens, bytosti dalších planet. And the last two A poslední 2 were created before us. byly stvořeny před námi. The aliens and angels. Ty andělé a aliens. They were here Alieni. long before we were ever created. Oni tu byli už dlouho předtím, než my jsme byli stvořeni. The Bible says the Sabbath was made for man. A Bible říká, že sobota byla udělána pro člověka. Alien se myslá mimozemšťané, pardon. So was there a Sabbath before humans were created? Takže byla to sobota předtím, než lidé byli stvořeni? I have never found any evidence that there is. Nenašel Or there jsem, was. nenašel jsem žádnou evidenci, že to tak bylo. So if that's the case, Sabbath cannot be a principle. Takže pokud je toto ten případ, tak sobota nemůže být princip. It's something connected with humans. Je to něco spojené s lidmi. What God decides to do with it in the future after we leave this planet, that's God's will. Co se Bůh rozhodne s tímto udělat v budoucnosti, až my opustíme tuto planetu, to je Boží vůle. So when you start quoting verses to prove your point on marriage and what you believe God thinks, Takže když začnete citovat verše o manželství a citovat to, co si Bůh myslí, we all need to use correct methodology. my všichni musíme použít správnou metodologii. So generally, Christians are going to question whether marriage between two men or two women can ever really be marriage. Takže křesťané se budou zabývat, budou tázat to, zda manželství mezi dvěma mužmi nebo dvěma ženami, jestli to může být. Now, we can't discuss everything regarding marriage
in a presentation, even a couple of presentations. My nemůžeme rozebrat všechno ohledně manželství v prezentaci, i v několika prezentacích. But we do know that marriage accomplishes things, it does things. Ale my víme, že manželství dělá věci. And according to inspiration, A vzhledem k inspiraci, one of the things that it does jedna z věcí, kterou to dělá, is that it brings us closer to God. je, že nás to přináší blíže k Bohu. So we want to try to answer or discuss some basic questions about the ordinance of marriage. Takže my chceme rozebrat pár otázek ohledně toho obřadu pro manželství. And remember, the word ordinance means law or rule of life or regulation. Law, rule or regulation. Pamatujte si, že to nařízení, že ten obřad znamená pravidlo. How was it? Rule? The word ordinance. So when we speak of marriage, we want to know when we speak of marriage, you want to ask, what is marriage? Takže když mluvíme o manželství, chceme se zeptat, co je to manželství? What does it accomplish and how does it bring us closer to God? Co to dělá a jak nás to přináší blíže k Bohu? So I'm going to read from Thoughts from the Mount of Blessings. Takže chci začít číst z hory požehnání. I'll post it on the chat. Budu to sdílet do komentářů. So it begins page 63. A začíná to stranou 63. We're not going to read everything from here. Nebudeme číst vše z tohoto. So Ellen White's going to quote Matthew 19, verse 3. Takže Ellen Whiteová bude citovat Matouše 19:3. Matthew 19, verse 3. Matouš 19:3. And so the context is divorce. A ten kontext je rozvod. Is it lawful for a man to put away his wife? That's the question. Je dovoleno, aby muž opustil svou manželku? To je ta otázka. So Jesus will answer the question. Takže Ježíš odpoví na tuto otázku. And we're going to go down to the second paragraph. A my půjdeme do druhého paragrafu. And it's 63.2. Je to 63,2 v angličtině. So I only want to pick up certain portions of this paragraph. I don't want to read it all. Takže já chci vzít jenom určité porce z tohoto paragrafu, nechci číst vše. So when you're translating, don't translate everything I'm going to read. I'll tell you when to begin translating. Okay. So you know where to pick it up. When the Pharisees afterward questioned him concerning the lawfulness of divorce, now I'm going to translate, Jesus pointed his hearers back to the marriage institution as ordained at creation. Když se ho potom farizeové vyptávali na zákonnost k rozvodu, Ježíš ukázal své posluchače zpět na manželskou instituci, jako byla stanovena při stvoření. He's then going to quote Ellen White's going to quote Matthew 19, verse 8. A pak Ellen Whiteová bude citovat Matouše 19:8. He referred them to the blessed days of Eden, when God pronounced
all things very good. Odkázal je na požehnané dny v Edenu, kdy Bůh prohlásil všechno za velmi dobré. Then the marriage and the Sabbath had their origin. Poté vznikl sňatek a sobota. So Jesus is going to point his hearers when talking about marriage back to creation. Takže Bůh ukazuje zpět na stvoření, když mluví o manželství. It's an institution and it's ordained, which means it's an ordinance. K té ústavě a k tomu obřadu. It's a law. Je to zákon. Now, I'm just going to add something. There's many bits and pieces to this law. A teď já něco přidám. Je tu spousty kousků a věcí k tomuto zákonu. One of them is the following. Jedna z těch věcí je ta následující. If you want to have sex with somebody, you need to marry them first. Pokud chcete mít sex s někým, tak se je musíte první vzít. Sex outside of marriage breaks this ordinance. Sex mimo manželství rozbíjí tento obřad a smlouvu. It doesn't say it directly, but it's inferred in the passages. Neříká se to tam přímo, ale je to zahrnuto v těchto pasážích. In the days of Eden, God said everything was very good. Ve dnech v Edenu Bůh řekl, všechno bylo velmi dobré. This was the origin or the beginning of two institutions, marriage and Sabbath. A toto byl začátek těch dvou institucí, sňatku a soboty. And it's going to tell you the purpose of marriage. A ono vám to řekne ten důvod toho manželství. Reading. Twin institutions for the glory of God, one, in the benefit of humanity, two. Dvojčata pro slávu Boží, jedna, ve prospěch lidstva, dvě. So the Sabbath is for the glory of God and benefits humanity, and it's the same for marriage. Takže sobota je pro slávu Boží a pro prospěch lidstva a to samé je s manželstvím. They put their hands together in holy wedlock and said, Genesis 2:24. A oni dají ruce společně a pak řeknou v Genesis 2:24. A man shall leave his mother and father, and he shall cleave to his wife, and they shall be one. Muž opustí svého otce a svou matku a přilípí se ke své ženě a budou jedno. Připojí. And now we begin to disagree on how we read. A teď my začneme nesouhlasit ohledně toho, jak čteme. When it says your mother and father, když se tam říká matka a otec, when it says the man and his wife, když se tam říká muž a jeho žena, is that a principle? Je to princip? Or an example? Nebo příklad? And conservative Christians, like many of us, read this as a principle. A konzervativní křesťané, jako i spousty z nás, toto čtou jako princip. Which means a man cannot leave his parents and marry a man. That's how they will read this verse. Což znamená, že muž nemůže opustit svého otce a vzít si muže. To je to, jak oni by četli tento verš. As we go through these studies, jak my jdeme skrze tyto studia, we're going to see, Lord willing, that concept, that idea is warped and distorted. Tak my uvidíme, doufejme, během těchto studií, jak tady ten nápad je špatný a distorted. In plain language, it's wrong. Zkreslené. Jednoduše řečeno je to špatné. Reading on. That which the eternal Father himself had pronounced good
was the law of highest blessing and development for man. To, co sám věčný otec prohlásil za dobré, byl pro člověka zákon nejvyššího požehnání a rozvoje. So this institution of marriage Takže tyto instituce toho manželství is a law, je to zákon and it's going to give men the highest blessing and allow them to develop. a dá to muži ty nejvyšší požehnání a pomůže mu to, aby se mohla rozvinout. What about the poor women? A co je s těmi chudými ženami? They're not going to be blessed. They're not going to be developed. Oni nebudou požehnány, oni nebudou rozvinuty? Or does it man mean man? A nebo muž znamená člověk? So now you're going to say man means woman. Takže teďka řeknete, že muž znamená ženský muž? Já nevím, nejde přeložit. Or man's going to mean human. A nebo že ten muž bude znamenat člověk. So we're going to start making our own words up on a thus saith the Lord. Takže my si začneme vytvářet naše vlastní slova na tohle řekl Pán. Like every other one of God's good gifts, Jako každý z jednotlivých darů, božích darů. so now it's not a law, it's a gift. Takže teď už to není dar, už to není zákon, je to dar. Like every other good gift that God has given to us, Jako každý dobrý dar, který nám Bůh dal entrusted to us, a věřil nám, that doesn't sound like a law. tak to nezní jako zákon. Now it's some kind of gift. Teď to je nějaký druh daru. And he gave this gift to humanity. A on dal tento dar lidstvu. So now we know that man is human when we compare these two verses. Takže teď my víme, že muž je člověk, že když porovnáme Marriage has been perverted by sin. A manželství bylo pervertováno hříchem. Now, has that perversion happened because of Adam's sin or your sin? Jak se tato perverze stala? Kvůli tomu, že Adam zřešil, anebo že byste zřešili? Were the restrictions or the conditions of marriage that God gave after sin good or bad? Ty restrikce a kondice, které Bůh dal k manželství po hříchu, byly dobré nebo špatné? God gives us all good gifts. Every good gift comes from God. Bůh nám dává všechny dobré dary. Všechny dobré dary přichází od Boha. So the problems with marriage have been created by people like you and me. Takže ty problémy ohledně manželství byly udělány kvůli vám a mně. Hlavně kvůli vám, víceméně kvůli vám. Not really. Není to tak úplně. But it's the purpose of the gospel to restore its purity and beauty. Ale je to důvod evangelia, aby to obnovilo čistotu a obnovení. So the question is, what's it supposed to restore it back to? Takže otázka je, k čemu zpět by se to mělo obnovit? Is it supposed to restore it back to just after they had committed sin or just before they had committed sin? Mělo by se to obnovit zpět k tomu potom, co způsobili ten hřích, anebo předtím, než způsobili ten hřích? Or the day they got married? Nebo k tomu dní, kdy se vzali? Now the problem with these questions Ten problém s těmito otázkami is, where does this restoration take us to? je, kam nás toto obnovení bere. So that's something that we want to discuss. Takže to je něco, co my chceme rozebrat.
So we've spoken about why marriage is a blessing. Takže my jsme mluvili o tom, proč manželství je požehnáním. And how it brings us closer to God. A jak nás to přivádí blíže k Bohu. Now, Elder Tess, I think in her first presentation, said the following. Starší Tess, myslím si, že v její první prezentaci řekla to následující. She stated it as a fact and said that she was not going to tackle this at this camp meeting. Ona to řekla jako fakt a řekla, že se tím nebude zabývat na tomto kempovém setkání. And neither am I. A já to také nebudu And it's dělat. this issue. A je to tato věc. If you are homosexual or lesbian or transgender, Pokud jste homosexuál, lesbička anebo trans člověk, is that a choice or is it fixed in your nature? je to váš výběr, anebo to je zafixované ve vaší přirozenosti. Now, as I said, I have not proven that in these studies. A jak jsem řekla, já jsem toto nepotvrdil, nebudu se tím zabývat a potvrzovat to v těchto studiích. But the logic that I would employ Ale logika, kterou já bych zapojil, is similar to that of which Elder Tess spoke of. je podobná tomu, o čem starší Tess mluvila. Heterosexual people, Heterosexuální lidé, the lust that they feel, ta přitažlivost, kterou oni cítí, Passion. touha, a man for a woman and a woman for a man, touha, kterou mají muž pro ženu a žena pro muže, do you choose that? vybíráte si to? I'm not recommending you do this. Já vám toto nedoporučuji, abyste toto dělali. Get a pornography magazine Vemte si pornografický magazín with women in it, s ženami v tom, put it in front of a man, dejte to před muže, take their trousers and pants off, sundejte jim kalhoty a plenky and see what happens a podívejte se, co se stane to their genitalia, jejich genitáliím. and tell them to resist it. A řekněte jim, aby tomu odporovali. And they cannot resist getting an erection. A oni nemůžou odporovat tomu, aby dostali erekci. It's not a choice. Není to výběr. So in the same way, Takže stejným způsobem, if you put a homosexual man in front of that pornography magazine, takže zase, pokud vezmete toho homosexuálního muže a dáte ho před ten pornografický magazín and told the man to do something, he wouldn't. a řeknete tomu muži, aby dělal něco, on to neudělá. Give him another magazine full of men and you'll know what happens. Dejte mu další magazín plného mužům a uvidíte, co by se stalo. So I want us to be clear. Takže já chci, aby nám bylo jasné, Even if we haven't proven it yet, i když jsme to nepotvrdili teď již, we believe that your sexual orientation is fixed in your nature, your personal nature. my věříme tomu, že vaše sexuální orientace je vložena do vaší přirozenosti. Je It's to not ve vás chosen. zafixováno, není to vybrané. If that is true, A pokud toto je pravda, if it's true that you cannot choose your sexual orientation, pokud toto je pravda, že si nemůžete vybrat vaši sexuální orientaci, then we need to modify one of two Christian teachings. We have to modify one or the other. tak my pak musíme upravit jedno ze dvou křesťanských učení. So let me Musíme repeat. upravit jedno nebo druhé. Ještě jednou to zopakuji. If your sexual orientation is fixed, Jestli vaše sexuální orientace je zafixovaná, it's something that you didn't choose. je to něco, co si nevybерете. I never chose to be attracted to women, Já jsem si nikdy nevybral to, abych byl přitahován k ženám. but I am, Ale jsem. and I can't help it. A nemůžu si pomoci. And I'm not attracted to men.
A nejsem přitahován k mužům. And I don't even know why. A nevím ani proč. Conservative Christians will say, oh, because God ordained it that way. A konzervativní křesťané by řekli, protože Bůh to tak So if that was the zařídil. case, how do we explain homosexuals, lesbians, transgender people? Kdyby toto byl ten případ, jak bychom vysvětlili homosexuálové, trans lidé? The usual answer is they don't have control or they're liars. Většinou jejich odpověď zní, že oni jsou to lháři. Science has proven all of those arguments wrong. A věda potvrdila, že tady ten argument je špatný. You cannot change someone's sexual orientation without damaging their brain. Vy nemůžete změnit někoho sexuální orientace bez narušení jejich mozku. And that's why so many people from the LGBT community commit suicide. A to je proč tolika lidí z LGBTQ skupiny spáchají sebevraždu. It's not because there's something wrong with their brains or their mental. Není to kvůli tomu, že tam je něco špatného s jejich mozkem, nebo že by byli mentální. They have mental health issues because of the enormous pressure that society places upon them. Oni mají tady ten nátlak, který na ně ta veřejnost vlastně dává. If I called you a liar from childhood all the way through your life, it would damage you. Kdybych já vás nazval lhářem od vašeho dětství po nevím jaký věk, tak vás by to zničilo také. So, if this is true, that your orientation is fixed and you cannot choose, which it is, takže pokud toto je pravda, že vaše sexuální orientace je zafixovaná a vy si nemůžete vybrat, což to je pravda, then we have to change or modify our understanding of one of two Christian teachings. A proto my musíme upravit naše porozumění jedno z těch dvou učení. Number one, číslo 1, lifelong celibacy. Celibacy means no sex. Celibát. Celoživotní celibát, což znamená, že nemá ten člověk sex. So you either have to have lifelong abstinence, takže buď to budete muset mít celoživotní abstinenci, or you have to change the scope of marriage. A nebo budete muset změnit to scope. The arguments are simple. Ten rozsah toho manželství. A ten argument je jednoduchý. Not complicated. Není to komplikované. We have to decide what we're going to change. Musíme se rozhodnout, co změníme. Lifelong abstinency or celibacy. Celoživotní abstinenci nebo celibát. Decide how that works. Rozhodněte se, jak to funguje, nebo rozhodnout se, jak to funguje. Or change the scope of marriage. How big is marriage? A nebo změnit ten rozsah toho manželství, toho, jak velké manželství je. When I mean how big, I mean can it include same-sex marriage? A když říkám, jak velký je, tak tím myslím, že to může zahrnovat manželství stejného pohlaví. It's as simple as that. Je to takto jednoduché. Change your views on celibacy or change your views on marriage. Změňte svůj pohled na celibát, anebo změňte svůj pohled na manželství stejného pohlaví. Because remember, in the Bible, celibacy is voluntary. Protože pamatujte si, že v Bibli celibát je dobrovolný. So you either change voluntary abstinence, buď to změníte dobrovolnou abstinenci, or you change who can marry. A nebo změníte to, kdo se může So brát. remember these 2 points. It's so simple. Takže pamatujte si tyto 2 pointy, je to tak jednoduché. Let's close with prayer. Pojďme uzavřít modlitbou. Holy God, Svatý Bože, as we begin to try to grapple with the subject of marriage, jak my se začínáme snažit bojovat s tímto předmětem manželství and celibacy, a celibátem, help us to come to the truth.
Pomož nám přijít k pravdě. the truth of what your will is for your people. K pravdě k tomu, co je tvá vůle pro tvůj lid. Here at the end of the world, Tady na konci světa, where you are bringing everything to restoration, kam ty přinášíš vše k obnovení. it's our prayer, Je to naše modlitba, it's our hope, naše naděje, it's our belief naše víra, that you will restore us že ty obnovíš nás, so that we will truly reflect your glory, abychom opravdu mohli reflektovat tvoji slávu, your honor, tvoji your čestnost, fairness, fairness and your justice. a tvoji spravedlnost. As we consider the subject of same-sex marriage, Jak bereme v potaz manželství stejného help us to pohlaví. come to an understanding of the truth. Pomož nám přijít k porozumění té pravdy, May we not make a mistake, ať neděláme chyby, because it is one of the twin institutions that you gave to us protože to je ta jedna z těch dvou institucí, kterou ty jsi nám dal, to bring us closer to you. aby nás to přivádělo blíže k tobě. In Jesus' name, amen. Ježíšově jméně. Amen.